Krásný den, milí diváci, vítejte u dnešního podcastu. Dneska se podíváme na téma, jak si držet energii a co dělat pro to, aby jsme se cítili lépe a měli více energie. Je to takové zamyšlení, které mi prochází hlavou už posledních pár týdnů, protože je to samozřejmě moje aktuální téma, také to docela řešíme s hosty ve vysílání. Tak proč se na toto téma dnes nepobavit? Takže budeme se o tom bavit a možná, že se o tom i pobavíme, že se také tomu Pobavíme, tak to bylo velice zmatené. Každopádně mělo to být tak, že se o tom pobavíme a možná se i zároveň pobavíme. Takže jak vlastně držet si tu energii, jak se nabíjet, jak se vybíjet a prostě všechno ohledně výměny té energie. Všechno to tady budu takto řešit, tak jsou pouze moje zkušenosti, moje názory, moje myšlenky, moje zkušenosti, a proto každý to může mít samozřejmě úplně jinak, ale myslím si, že ty principy zůstávají trošku stejné. Chtěl jsem jenom říct, že dle mě tedy člověk má několik druhů energií. Ta první je mentální, psychická energie, druhá je fyzická. Energie A třetí je duchovní energie. Tak bych to rozděloval já, čili začneme tou nejjednodušší, a to je fyzická energie. To prostě známe. Jsme prostě unavení fyzicky, něco nás bolí, třeba jsme byli běhat, nebo jsme byli v práci a něco nás bolí, a nemáme prostě energii moc něco dělat, nebo třeba jsme tak vyčerpaní, že si chceme někam zajít a už se nám vůbec nikam nechce, chceme být doma, že tak bych to viděl třeba jako tu fyzickou energii. Oni se samozřejmě všechny ty energie prolínají, ale tahle ta fyzická je opravdu ta energie, která se vyčerpává třeba tím fyzickým, fyzickým nějakou fyzickou aktivitou. A pak se třeba může stát, že jste fyzicky vyčerpaní, a jdete si lehnout, ale psychicky jste třeba v pohodě a nemůžete usnout, fud vám to šrotuje v té hlavě a nebo naopak jste psychicky unavení, potřebujete si odpočinout, ale jste fyzicky nevybití, máte dost fyzické energie a tak se furt převalujete, klepete nohou a je to takový, prostě ty jste takový hyperaktivní, ale zároveň nedokážete myslet v tom světě. No a pak je ta duchovní, a ta se prolíná do všech těch dvou, Dalších vrstev, a to je duchovní energie, kterou používáme na náš osobní rozvoj. Je to velmi důležité téma, protože té energie tady už moc není. Já právě zastávám takovou teorii, že máme energii, která je tady mezi námi lidmi a ta energie je odčerpávána. Nebo takhle, začneme úplně od začátku. Ta energie přichází z nějakého vesmírného světelného zdroje, ať, to, ať si tomu každý říká, jak chce. Podle mě je to tak, že je ten obrovský zdroj energie tam nad námi v nějakých sférách a my tu energii čerpáme. A tu bychom potom měli dále předávat tedy uh, skrze první čakru do země a tam odsaď bychom se měli znovu nabíjet. Takže my bychom měli mít takový, takový, takový průtokový, uh, průtokový energetický uh, přímač a vysílač, uh, který prostě stojí mezi tou rovinou toho uh, nahoře ve smíru a dole té země. Měli bychom mít uzemění, zároveň otevření teda tomu proudu ty energie a vlastně tak by měla Skrze nás proudit. Jenomže se stává, že lidé se blokují, ať už nahoře nebo dole. A to je třeba dost, dost dobře vidět, když třeba zjišťujeme čakry, třeba přes kývadlo, jak jsou zablokované, nebo každý může mít nějakou svoji metodu. Tak vlastně e, jsou lidé, kteří jsou zablokovaní od hora dolů, a nebo od dola nahoru. Čili mají první, druhou třetí čakru, třeba mají hodně zablokovanou a pak dál, už že to třeba v pořádku. A tam je třeba vidět, že pokud je dolní čakra zablokovaná, ta nahoře odblokovaná, tak to může být tak, že ty lidé jsou ulítlí, nejsou uzemění, jsou takový mimo realitu, by se nám mohlo zdát. A nebo pokud je to třeba naopak, tak ty lidé jsou zase uzemění hodně a e, tam nahoru vlastně, e, se moc nedostávají, ta jejich úroveň vědomí není tak vysoká. Ale nemyslím tím jakoby jejich průměrnou úroveň vědomí, ale třeba tu aktuální úroveň vědomí. Prostě jsou takový, jako e, nejsou moc duchovnu otevření, Třeba i lásky plní, jak zase ty projevy jsou různé. A obo dvo, oba, oboje dvoje ty věci vlastně nejsou dle mě dobře. Samozřejmě víme, že rozdělovat něco na dobře a špatně není úplně dobře. <laughs> Takže takhle se to pak může vlastně stát, že ten jeden zdroj té energie je zablokovaný, protože můžeme přijímat samozřejmě energii ze země, třeba když jdeme do přírody, že jo, tak tam nepřijímáme určitě asi nějak extra energie z vesmíru, ale spíš z té země, z té přírody. A pokud zase přijímáme pouze ze zhora, tak můžeme být nějak napojení, ale ve, ve fyzickém světě, v běžném, každodenním životě můžeme docela strádat. Takže to říkám jako příklad na ty lidi, kteří třeba meditují, mají různé věmy, ale mají prostě život nic moc, mají problémy, mají vnitřní problémy, mají třeba problémy s partnery v práci, s penězi, ale hlavně, že umí třeba čenelovat, No, a pak zase ostatní lidi, kteří zase třeba umí fungovat v tom, v tom normálním světě, ale už třeba nepracují duchovně nebo k ním nechodí žádné změny nebo věmy nebo tak. Takže oboje dvoje si myslím, že není úplně dobře. A teď jde o to, že vlastně my ten. Je to tak, že my si to samozřejmě odpojujeme sami, že jo. Tohle to napojení, buď ze zdola nebo ze zhora, samozřejmě tím, jaký život žijeme, jaké máme traumata, jaké máme přesvědčení, jak jsme vychovaní a tak dále. No a právě proto tady do všech těch lidí, protože nevím, kolik lidí takhle přijímá energii, ale jasně, že většina právě to má zablokované. A proto se se nedostává ta energie a máme pouze energii v nás a tu si mezi sebou teda přebíráme. Je to taková jako velká energetická pračka tady na té zemi protože víte, jak to funguje, někdo vás naštve, vybije, že jo? máte nízkou energie, máte málo energie, tak jdete za někým, postěžujete si, on vám dá tu svojí, že jo? vám je lépe, odejdete a jemu je mu zase špatně a zase si jde stěžovat a takhle se mezi náma přebírá, předává ta energie. A to, jak je ta energie odčerpávána, je hlavně skrze to, čemu věnujeme pozornost a na jaké zprávy se třeba díváme, nebo jaké zprávy čteme, články, které čteme, lidi, se kterými se vídáme, věci, které děláme a právě o tom si budeme povídat později. Takže ta energie se tady mezi náma tak jako předává z jednoho člověka na druhého, ale vždycky někde chybí. Vždycky někde chybí a proto je důležité dělat ty věci, které nám neodčerpávají energii, protože pokud někomu dáváme energii z naší srdeční čakry, což je naprosto v pořádku, pokud partner potřebuje pozbudit, pokud kolega v práci má špatnou náladu a vy ho rozesmějete, tak je to v pořádku, ale jde o to, že tam má být ten směr ze zhora. Ze zdola, a pak třeba ten směr z té srdeční čakry. Ale bohužel se stává, že lidé mají třeba pouze z té čakry, ale už nemají ten zdroj ze zhora nebo ze zdola, takže dávají lidem energie ze svojí vlastní energie, nedoplňují si ji skrze ty zdroje. No a pak jsou vlastně vysátí, vysávaní, no a pak se to samozřejmě začne třeba projevovat na nějaké fyzické úrovni. Takže známe lidi, kteří jsou dobrosrdeční, kteří jsou vřelí, ale pokud nemají ten vlastní zdroj energie, tak vlastně se pak cítí neustále vyčerpaní a jakmile nějakou tu energii dostanou, tak ji okamžitě zase někomu dají. Takže i tohle to jde třeba zjistit, to třeba řešíme dost na terapiích, tenhle ten vlastní zdroj energie, z kolika procent jsme na něj napojení, samozřejmě 100 je úplně nejlepší a to, to, to si myslím, že je velice důležité v rámci těch věcí, aby jsme měli dost té svojí vlastní energie, protože v dnešní době je to opravdu velmi, velmi, velmi důležité držet si tu svoji, svoji energii a nedávat ji hlavně lidem, kteří si to nezaslouží, což jsou většinou ma nějaký manipulátoři, psychopati, e lidi, kteří prostě... Vyžadují pozornost skrze nějaké vysávání emoční upíři, který vlastně jsou natolik odpojení od vlastního zdroje energie, že už nedokáží získávat energie jinak než vysáváním z lidí. Znám jenom takovýho, znám takový příběh, kdy vlastně byl jeden starý pán a starší pán a ten opravdu byl takový agresivní, vytvářel konflikty a vlastně jeho manželka z ní byla úplně jako hotová samozřejmě byla neustále unavená, neustále si hledala způsoby, jak se mu vyhnout, takže chodila na různé kroužky a furt odcházela z domu, aby už prostě to nesnášela. Pak pak samozřejmě přišla domů, že on, on, on udělal nějakou scénu, vysálí. No a pak se stalo taková zajímavá věc, že ona vlastně musela někam odjet na týden a vlastně on už byl tak jako... Hmm, Řekněme, senilní, že už jako nebylo to, že by se o sebe asi dokázal postarat sám, tak ho dali do nějakého ústavu, jen, jenom na týden, jak jsou takové ty LDNky. Takže si tam zaplatili na týden pokoj, zatímco ona bude pryč, tak on se tam o něj budou starat. Jenomže ty sestřičky samozřejmě se nenechávaly zneužívat, nebo nebyl tam ten přímý kontakt, a ten pán tedy během té návštěvy v té v nemocnici zemřel. A zemřel právě proto, že už neměl ten vlastní zdroj energie, neměl koho vysávat a vlastně to jeho tělo to nezvládlo. A proto je důležité mít svůj vlastní zdroj energie. A co to vlastně znamená? To znamená dokázat se nabíjet sám. A co tohle to tedy skutečně znamená? A to dokázat být tedy introvert. Svět se rozděluje na extraverty a introverty. Extraverti jsou lidi, kteří vnímají svět skrze okolí, kteří se nabíjí skrze okolí. Introverti jsou zase ty, co se nabíjí doma sami, u knížky třeba. A zase bych řekl, že oboje dvoje polarity nejsou úplně správné. To správný je opět střední cesta a to je přepínat se z jednoho na z jedné z jedné strany na tu druhou. Čili, pokud jsem sám, tak dokázat být sám, ale zároveň chtít chodit do společnosti, anebo naopak chodit do společnosti a dokázat být taky sám doma. Protože tam je ten problém, že introverti se potom hodně bojí okolí, bojí se socializovat. A extroverti zase nedokážou být sami. To je taková, když se to dožene do extrému. Já třeba jsem měl kdysi kamaráda, který dokázal jít 3 kilometry pěšky za kamarádem, aby si s ním dal cigaretu. Takže on třeba šel, já nevím, několik kilometrů a celou dobu myslel na cigaretu, ale nedokázal si dát sám. A pak zase jsou lidi, kteří jim zavoláte, že chcete něco podniknout a, on, a oni vždycky řeknou, že ne, protože chtějí být doma. Takže oboje dvoje je zase, není úplně dobře. Já si pamatuju, jsem byl jednou na kamarádovo svatbě tak jsem, protože jsem byl řidič, tak jsem nemohl pít, nemohl jsem se socializovat skrze alkohol. Takže jsem tam seděl a vždycky jednou za hodinu jsem šel na 10 minut do auta. Tam jsem si pustil hudbu, seděl jsem tam, dobíjel jsem se a pak jsem tam šel zase zpátky, ale bylo to v době, kdy jsem ještě nebyl probuzený, takže vlastně uh, jsem to dělal tak jako instinktivně. Vůbec mě nenapadlo, proč to dělám, ale prostě jsem po nějaký době měl chuť jít jít prostě do auta, pustit si hudbu. Ale to bylo zase špatně, protože mě ta společnost vysávala. Já jsem si v ní byl vysávaný, a to je proto, že máte v sobě nějaké strachy, díry díry v auře, nějaké přesvědčení, nějaké věci, které vás nutí se vybíjet. Protože to, co vás vybíjí, jsou hlavně vaše vlastní problémy. Třeba takový strach, frustrace, úzkost, deprese, žádlivost, nenávist. To všechno vám bere energii, úplně všechny tyhle ty negativní věci. A to, co vám dává energie, je právě naopak zase ty pozitivní emoce. Takže tohle je jenom do začátku na to rozdělení, to, co vám dává a to, co vám bere energii. A když jsem na tím teďkou poslední dobou přemýšlel, tak opravdu to, co vám bere energie, je to, co musíte, a to, co vám dává energie, je to, co chcete. Zkuste si představit nějakou činnost, kterou nemáte rádi. Může to být třeba vyplňování daní, nebo třeba praní, žehlení, umývání nádobí. Prostě takové ty věci, které musíte dělat, nebo chození do práce, abyste prostě byli, abyste dělali to, co se obáváte. Od vás očekává, abyste měli peníze, abyste měli nějakou životní úroveň. A pak si představte něco, co máte rádi. Auta, malování, čtení knížky, pletení, rybaření, hraní šachů, cokoliv, co vás napadne. A představte si, jak, jak se vlastně cítíte, když to děláte. A když prostě přijdete z práce, jste vyčerpaní, unavení a m, přijdete vlastně z toho, z toho místa, kam chodit musíte, a přijdete domů a třeba odkryjete si nějaké plátno a začnete malovat. Tak prostě najednou si úplně ožijete. Že jo? A to je věc, která je naprosto běžná, jakoby běžná zna, jako znalost, ale proč to vlastně říkám? Říkám to právě proto, že pokud se chcete nabít, tak dělejte to, co chcete protože vybývá z to, co musíte. A teď je důležité si uvědomit, jestli to, co musíte, skutečně musíte. Protože většinou to musíte, protože vám to řekli rodiče, protože máte v sobě zakodovanou nějakou tradici nebo nějaký program, že to tak musí být. Jo, takže vlastně přijde návštěva, tak mě když přijde návštěva, tak já vůbec třeba neřeším nějaký zametání a tyhle, a tyhle ty věci, protože jako to, že si se jim to nebe by to je skutečně jejich problém. Dokud mi tady nebudou šlapat po nějakých kostrách z ryb nebo po nějaký šunce nebo rozlitým kečupu, tak samozřejmě to už je potom zase jiný extrém, ale pokud samozřejmě mě se jim to, třeba jim přijde, že máte trošku bordel, tak je to jejich problém a je to jejich pohled a samozřejmě oni za, chvilku, oni za chvilku, odejdou a vůbec v tom prostředí už nebudou, zatímco vy v něm jste a měli byste být v takovém prostředí, jaké je vám příjemné. A pokud vám vás uklízení baví a nabíjí vás, tak ho dělejte. Ale pokud uklí, uklízíte, protože musíte, aby vám rodiče něco neřekli, aby vás někdo nepomluvil, tak vás to samozřejmě bude vybíjet. Neříkám, co je správně a co je špatně, říkám jenom to, co vás může nabíjet nebo vybíjet. Úplně nejlepší příklad je, já zbožňuju věc, které říkám kategorizace. Začal jsem být na to takový úchyl před pár, měsíc, před pár lety, nebo vždycky jsem byl takovej, že já jsem dost jako bordelář, ale občas mě chytne taková mě nutkání si udělat pořádek, takže já třeba mám skříně, ve kterých mám věci a já si ty všechny věci vyndám na stůl a pak je tam zase v klidu všechny vrátím, udělám si v tom pořádek, říkám tomu kategorizace, nebo občas znáte ty, znáte ty různé skřínky v té kuchyni, kam dáváte všechny ty mouky a ty věci a pak už se v tom nedá ani orientovat, tak to prostě jednou za čas vyndám, vyhodím prošlé věci, vrátím to tam a je to věc, která mě, velmi která mě velmi baví a naplňuje. A když to vidí třeba Ava, tak ta vůbec nechápe, jak to vlastně můžu dělat. Pro ně je to jako nudná činnost. Zatímco ona se třeba zase dívá na nějaké oblečení nebo si pouští nějaké dokumenty a a o mimozemšťanech a to zase třeba by nebavilo mě. Jo? A zase třeba tam nechat trošku tu svobodu a já mám třeba skříň, kde mám kabely, protože já sbírám kabely. Je to moje můj koníček, protože potom, když někdo něco třeba potřebuje, tak já okamžitě všechno mám, takže přijdou a potřeboval bych tohle ten kabel a potřeboval bych tady tu redukci a já všechno mám, takže to je taková moje tajná vášeň a vlastně to, co sbírám, jsou jako skutečně kabely, takže i kabely, které se vůbec nepoužívají, mám prostě všechno, takže kdybyste někdy třeba chtěli přijet na terapii a, nebo na nějaký sraz, nebo tak, a věděli byste, že máte doma kabely, které třeba chcete vyhodit, tak mi je určitě můžete přinést, protože jedna kamarádka, která ke mně chodí na terapii a konzultace, tak mi vlastně tekonc naposledy přinesla tašku plnou kabelu a to byl úplně skvělý dárek, takže tohle to třeba sbírám a jednou za čas prostě všechny ty kabely vyndám z těch krabic, svážuje, jakoby opravím to jejich svázání a zase je tam vrátím, rozstřídím to a já jsem prostě úplně, mě to prostě baví, mě to prostě naplňuje, odpočívám u toho, pustím si k tomu hudbu, no a to je prostě můj způsob, relaxace. Teď právě mě čeká můj kumbálek, který budu dneska dělat a velmi se na to těším, protože já to dělám tak, že vždycky házím věci na jednu hromadu, dávám je prostě někam a pak jeden den, kdy mám na to chuť a energii a čas a chci to dělat, tak si to prostě rozstřídím a uklidím a mám z toho obrovskou radost. A to je to, co mi nabíjí. Nebo třeba Hraní nějakých her, dívání se na seriály, na filmy. Prostě to, co mi dělá radost, to mě nabíjí. Naopak, to, co musím, tak je opravdu důležité si třeba napsat na papír. To jsou takové ty různé cvičení, že jo? tak si napište na papír to, co musíte dělat, a pak si to zkuste třeba oznámkovat. Prostě udělejte, si, udělejte si systém, jaký chcete. To, co skutečně musíte, a to, co nemusíte. Například. Když si to takhle můžeme vzít na nějaký příklady, tak samozřejmě i do práce třeba musíte, dokud v sobě nezměníte něco, proč musíte a pak třeba můžete najít jinou práci nebo jiný způsob výdělku a to už je zase na té duchovní práci. A napište si tam prostě práci, já nevím, placení daní, placení různých poplatků, pak si tam napište prostě mytí okén a takovýhle věci. Jo, prostě vše, všechno, co třeba denně nebo týdně nebo měsíčně prostě musíte a pak se skutečně zamyslete nad tím, jestli to musíte dělat, protože je tam třeba... To, co mě napadá jako příklad, jo. znám taky dost lidí, kteří třeba jezdí za svými rodiči, se o ně starat a oni je nechtějí, uráží je a chovají se k ním zle a oni musí, protože jinak by to ty rodiče nezvládli. Ale když ty rodiče postavíte před hotovou věc, tak to samozřejmě oni zvládnou a vy najednou, a vy najednou zjistíte, že to nemusíte dělat. Rozdíl je, když je potom rodič, který je třeba nepohyblivý, tak tam je to samozřejmě o něčem jiným. Ale pokud je rodič, který je pouze líný a potřebuje třeba vysávat energii ze svých dětí, tak tam třeba už to dělat tolik nemusíte a stačí se jenom zamyslet, jak se po těch věcech cítíte a snažit se najít způsob, jak už to vlastně nedělat. Takže může být klidně, že objednáte nějakou službu, jo, třeba, znám taky paní, která jako dost, má jako dost příjmy a říkala prostě, jak se musí o to starat, o tu, tu svou maminku a já jsem jí říkal, a protože tak máš peněz dost, jako, proč si nenajmeš nějakou službu? A ona najednou jako, aha, to bych vlastně mohla někoho, nějakou pečovatelskou službu, abych si o ní nemusela starat, jí to ani nenapadlo. Jo? Takže i tohle to je možnost, prostě něco, co vás vůbec nenapadne. A pokud je něco, co vás velmi drtí, řekněme, tak si opravdu to téma vezměte a přemýšlejte o něm. Přemýšlejte o těch možnostech, co a jak by šlo udělat. Nebo třeba byl taky jeden takový příklad, kdy vlastně ten ten jeden, to jedno dítě se velmi angažovalo, a ten druhý vlastně bratr vůbec ne tak prostě jste tam došlo k takovému zásadnímu konfliktu, kdy teda tam bylo vyčteno, že ten bratr se, on, se nestará o toho rodiče. On si to vlastně uvědomil a najednou se ta péče rozdělila mezi dva lidi. Takže opravdu nenechte se využívat, nenechte e, to slovo musím a věci, které musíte ovládat váš život a vyberte si z těch všech možností co vlastně skutečně chcete dělat a co musíte dělat. A tam, co chcete dělat, si klidně napište i věci, které, ne, které jako neděláte, ale chcete dělat. Třeba cestovat, naučit se na hudební nástroj, skládat pucle, nebo jít na nějaký výtvarný kroužek, nebo ne, ne, anebo na nějaký kurz, nebo naučit se nějakou dovednost, schopnost. Klidně si to tam napište a čím více odstraníte to musím, tak tím více budete moct dělat to, co chcete. A to si myslím, že je výborná motivace, jo? že to je opravdu něco, co vás pozvedne, co vám zlepší uh, prostě ten váš život. Protože já si pamatuju před x lety, dělal jsem to velmi dlouho, tak já jsem měl tři práce. A kdybych počítal třeba, uh, třeba vysílání na souhodným vysílači a ty terapie, co jsem dělal, tak jsem měl čtyři práce. A to bylo něco příšerného. Já jsem prostě chodil z práce do práce, neměl jsem vůbec na nic čas. Samozřejmě se, jsem se potom musel otupovat alkoholem, abych nebyl z toho tak špatný. A najednou jsem se dostal do stavu, kdy můžu říct, že skutečně dělám to, co chci. Jo? A opravdu to jde. Opravdu to jde, jenom to chce to v sobě nějak změnit a začít pracovat na tom, aby se ty věci, které musíme, začaly uh, odstraňovat. No, a teď ještě k těm druhům těm, k těch, těch, těch energií, protože ta, ta psychická samozřejmě může být e, e, taky, když někde sedíte a, něk, a někdo vám něco vykládá hrozně dlouho, že jo, známe to větvení a různ popisování, nebo prostě někdo mluví rychle, skáče z tématu na téma a to vás právě vysává. A jak poznáte, že vás někdo vysává, když s vám, když váma někdo mluví? začnete vnímat hůř své okolí, začne se vám hůře myslet, jste unavení, můžou, vás třeba, můžou se vám třeba, ml, třeba mlžit oči, cítit nějakou bolest někde, nepříjemnost, takový hlas vám bude říkat uteč, uteč, uteč. To znamená, že vás někdo vysává. Velmi bych doporučil moje podle mě nejlepší vysílání, které jsem kdy měl, a to je, jak se bránit emocionálním upírům na YouTube, na našem kanálu Příznaky transformace. To je neskutečné vysílání. Tam jsem opravdu byl na sebe No a tam už jsou různé ty metody, jak se tomu vyhnout a tak dále, takže to tady nebudeme ty konc rozebírat. No a to je právě to, co vám může brát tu psychickou energii. Samozřejmě vím, že, ta, že, že, ta energie je propojená. Jo, že, že vlastně není to tak, že byste se vyčerpali pouze fyzicky, samozřejmě souvisí to všechno dohromady, ale ta jedna Energie se vyčerpává vždycky primárně. A teď ta duchovní energie, to je, když pracujete na sobě nějakým způsobem. Proto třeba můžete cítit, jo, tak abych to řekl na nějakých příkladech. Pokud budete třeba v posilovně nebo běhat, tak se samozřejmě vyčerpává ta fyzická energie. Pokud budete sedět ve škole, kdo, kdo už má školu dávno, dávno, za sebou, tak si třeba vzpomeňte na to, jak jste seděli ve škole a jak vám, jak vám prostě učitele něco říkali, vykládali, že učili, vyučovali a teď vy jste úplně klesali, úplně jste přestali být pozorní, vůbec vám to nešlo do hlavy, byli jste unavení, malátní, to je ta psychická energie, protože tohle to hodně vyčerpává zahlcenost toho organismu, když prostě poslouchá hodně informací, kdy prostě neustále má něco puštěný, nějaký podnět, nějakou hudbu, nějaký vyprávění televizi a s někým si povídá a není chvilku v tom tichu, tak to je opravdu ta psychická únava, která se dá právě skvěle doplnit tím, že budete e, třeba třeba malovat, to je prostě to, nej, to, ne, to nejlepší, co mi napadá, když budete třeba třeba, třeba v tichu malovat a jenom tak se, se necháte unášet tou malbou, tak tím se vám doplní dosta psychická a teď ta duchovní, my tomu v té metodě SCPR a i celkově SRT říká se tomu duchovní kapacita a to je množství energie, které má člověk k dispozici v rámci osobního rozvoje. A k čištění a napravování různých věcí. A když je u mě klient, nebo já třeba pracuju sám, tak vlastně najednou přijde okamžik, kdy jsem takový už unavený. když jsem takový unavený, nejde mi moc myslet, už, jako, už jsem takový vyčerpaný, tak to je vlastně ta plná ta duchovní kapacita, kdy vlastně psychicky jsem v pohodě. A fyzicky taky jsem v pohodě, ale právě ta duchovní kapacita, ta, ta duchovní energie už se začíná prolínat do těch fyzických a psychických sfér právě proto, aby nám dala najevo, že už toho máme dost, protože jinak bychom to samozřejmě ne, nechápali. Například fyzická únava se nejlépe projevuje pálením očí to je nebo myslím si, že dost že veškerá únava se se projevuje právě pálením očí nebo bolestí očí, potřeba zavřít ty oči, protože tak vám to tělo dává najevo, že byste třeba měli jít spát nebo odpočívat, jo? A takže i u těch duchovních kapacit to vlastně tak funguje, že že hm. Když máte těch témat hodně, když jste vyčistili hodně věcí, tak ty věci se právě teď napravují, mění se tam různé vaše nastavení, probíhá tam nějaká duchovní transformace a vy v tu chvíli prostě nemáte nic dělat, protože už toho máte dost. Takže takhle bych řekl, že nějak tak fungují ty ty energie. V rámci, v rámci těle těch energií tak vždycky je nejlepší, pokud můžete jít spát. Znám spoustu lidí, kteří zbožují spánek, Já jsem byl vždycky proti němu. Vždycky jsem říkal, že spánek je můj největší nepřítel, ale byl to způsobený pouze traumatem, že chci všechno stihnout, že se chci každému zavděčit, že mi každý píše o pomoc a já mu musím okamžitě pomoct. Takže pro mě byl spánek vlastně to, co mě odvádělo od těch věcí, které jsem myslel, že chci dělat, čili pomáhat lidem, jenomže pak to vždycky dopadlo nějakou nemocí nebo nějakou stopkou nebo nějakým problémem, který mi právě dal najevo, uklidni se, a běž tedy odpočívat. A pokud samozřejmě člověk tohleto neposlouchá, tak se mu pak stane nějaký vážnější zdravotní stav. Může třeba si něco zlomit, může třeba uh, být unavený, takže že třeba dostane teplotu nebo, nebo, nebo zimnici nebo něco. A mě to dost často, tohleto vyčerpání, že ono se tomu říká oficiálně, že jo, je to je, vlastně to. Je, je, No, to s tím organismem, vyčerpání organismu, nebo takový ten kolaps, nebo takovéhle ty věci. A to je vlastně to, že to tělo řekne už dost a už neví, jak vám má dát najevo, že máte odpočívat, takže vás odpojí od toho těla, vy najednou nemůžete se hejbat, jste úplně vyšťavený a prostě musíte ležet. Musíte ležet, protože jinak to nejde. A to už je ta poslední fáze. A většinou, pokud je to tahle ta transformační, řekněme, stopka, tak většinou je to tak, že se vám ta energie doplní a najednou z minuty na minutu jste v pohodě a vůbec nevíte, jak vám něco mohlo být. A to se mi stalo dostkrát. Jednou jsem, no ale to už je zase příběh na jindy. E, takže e, bylo to prostě tak, že se mi děli velmi špatné věci. Už jsem myslel, že budu vám záchranku a najednou prostě za nějaký dvě hodiny, prostě jako když luskne a najednou všechno v pořádku. Cítil jsem se ještě lépe, To je většinou projev, že se najednou cítíte ještě lépe, než jste se cítili předtím, než se vám něco stalo. A najednou bylo všechno v pořádku. Takže takhle ty věci skutečně fungují. Myslím si, že to zažil každý z vás. A pokud je nejlepší, je se nacitovat. Takže pokud něco uděláte, pokud někam jdete, pokud se s někým setkáte, pokud s někým někam půjdete, tak se potom zajímejte o tom, jak se potom cítíte. Pokud s někým voláte přes telefon a vypnete ten telefon a řeknete si, Ježíš Maria, to bylo, to bylo náročné, oddechnete si, tak už ten telefon prostě nezvedejte. Pokud to není třeba pracovní, samozřejmě, pokud je to nutné, tak toho člověka usměrňovat, mít sám sebe tak rád a usměrňovat ho, aby vás nevysával, aby přešel rovnou k věci. Takže prostě říct, hele, já nemám čas, řekni, co potřebuješ. Řekni, co, proč mi voláš. Jo? A žádný ty, žádná ta vomáčka kolem, protože to je to, co nám bere tu energii. Takže postavit se za sebe, opravdu chtít to změnit a chtít mít víc energie. A pokud chcete pomáhat lidem, tak jim rozhodně nepomůžete, když jim budete dávat svoji energii a samý jí mít nebudete. Protože vesmír, vesmír rozhodně nechce, abyste pomáhali ostatním lidem a zároveň byli v prdeli. To jsem řekl jednou, jednomu našemu hostovi, který přijel a byl prostě unavený, vyšťavený a že, a že dělá tohle a tamto. A já mu říkám, hele, vesmír. <laughs> Jako, jak jsem říkal, prostě on, on nemá žádný zájem o, o to, abyste se zničili. Jo? A můžete pomáhat o, o komu chcete, ale pokud vy sami nejste v pohodě, tak to prostě není harmonický. Takže můžete takhle, můžete takhle pomáhat lidem, ale až když máte vyřešený ten vlastní zdroj energie, což pro někoho může být právě ta příroda, pro někoho může být meditace, pro někoho může být nějaký odpočinek. A cokoliv vás prostě činí šťastnými, tak to dělejte a když, kdy, když potom chcete jako, když potom někdo přijde a chce po vás skutečně tu energii tak pokud máte s čeho dávat tak toho člověka vlastně opustíte nabitého on je prostě nabitý, ale vy jste také nabití. A to je a to je ten rozdíl. A pokud toho člověka opustíte a on je nabitý a vy jste úplně vybití, vyfluslí a chce se vám spát, tak to není dobře. A neměli byste to dělat, protože on si tu energii stejně vybije časem a vám nezbyde skoro nic. Protože je to taky důležité si uvědomit tyhle ty upíry, které vlastně se krátkodobě nabíjejí, ale okamžitě se jdou vybít. Takže můžu říct třeba nějaký příklad, jenom že přijde člověk a řekne, jo, ten svět je hrozný, já čtu ty zprávy. Všude je prostě zlo a všude tohle. A teď vy mu začnete říkat, všechno bude dobrý a tohle to a prostě máte k němu proslov a, a, a on úplně děkuju, cítím se líp. Asi to bude fakt lepší. Děkuju. A pak najednou za hodinu prostě najednou vidíte, jak sdílí na Facebooku článek zase nějaký negativní, a zase si to čte, tak on nechce být nabitý. On nechce být nabitý, on chce trpět, on se chce vybíjet a chce, se, a chce vysávat energii z těch lidí, kteří mu to dovolí. Takže opravdu nevkládejte energii do lidí, kteří za to nestojí a se kterými se to pořád opakuje. Pokud máte třeba, já nevím, můžu tak nějaký příklad, třeba partnerku, která se vás bude ptát, jestli jí to sluší, že jo, tak prostě přijde a sluší mi to a jo, seš krásná, opravdu jsem krásná, jo, hm, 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 takže jí dáte mnoho energie, ona se cítí krásná a druhý den za váma přijde a chce po vás to samý, jo, tak tam samozřejmě neříkám rozchod nebo za takového, ale vyřešit to, proč ona si... Tak odčerpává tu energii tím, že se zajímá o tyto věci, že čte ty články, že řeší ten svůj vzhled, že řeší někoho v práci. Nejhorší je, když si člověk odčerpá, nebo nejhorší to není nejhorší, ale když si člověk odčerpává energii tím, že řeší život ostatních. To je prostě to nejhorší, protože tomu člověku pak zůz, pak nezůstává vůbec nic a pak vás otravuje s problémy cizích lidí, protože potřebuje doplnit od vás energii, kterou dal těm cizím lidem tím, že je řešil. A to už je potom takový spletenec, takovej pavouk, eh, eh, obrazně řečeno takový ten diagram, nebo jak se mu říká, prostě toho, jak ty, jak, ty, jak ty energie odtékají právě toho člověka, který eh, neustále řeší a tamhle tam. Má tohle, a tomu se narodilo tohle, a tenhle ten uh, pije alkohol, a tenhle ten je nemocný, a tamhle tam má problémy v práci, a neustále jenom řeší ostatní, a neustále ho to, vy, ho to uh, uh, vy vybíjí, což je samozřejmě jeho cesta, je to jeho zkušenost, ale on potom jde za vámi ten člověk a začne vás s tím otravovat, začne vám to říkat a začne vás s tím pádem vysávat. Ale je nutno podotknout, že se to vždycky děje pouze s vaším svolením. Nikdo není oběť a každý se nechává vysávat, ať už vědomě nebo nevědomě, ale nechává se vysávat, dovoluje to tomu člověku. A pokud skutečně nechcete, tak se ohradíte, budete stát sami za sebou a budete se mít rádi. A nějaké takové ty řeči jako, ale on mě to a já nevím, co s ním mám dělat a já prostě nemám energii a, a to je to váš problém. A vy jste ten, kdo to vyřeší. Nikdo to za vás nevyřeší. A to je důležité si uvědomit v rámci doplňování energie, že to je všechno jenom na vás. Já vám tady můžu říkat různé návrhy nebo různé rady, to je samozřejmě super, ale je to všechno na vás, jenom vy s tím něco uděláte, ne já, jenom vy. A pokud samozřejmě má člověk nějaký, třeba mi píšou lidi, dlouhý e-maily nebo dlouhý zprávy a chtějí se se mnou bavit, a já, tu, já, já, tu, já, tu energie, já tu energii pro ně nemám, protože mě píše tolik lidí, mě i Avě nebo různě takhle lidem píše tolik lidí, že na to není vůbec čas ani energie a každý chce poradit se svým problémem a každý chce, chce něco vysvětlovat a to takhle prostě nejde, protože my máme vlastní energii, kterou nemůžeme dávat ostatním lidem, protože si ji musíme držet sami pro sebe. Navíc pak třeba nám s Avou nezbývání energie na sebe, na toho druhého. Pak se dostaneme prostě někdy o půlnoci, si, si lehneme do postele, chceme si povídat třeba a vůbec to nejde, protože jsme tak unavení, že to úplně není prostě správné. A je to taky náš problém, je to taky něco, co si v sobě musíme vyřešit a proto hodně tekonc ignorujeme různé e-maily nebo snahy nás vysát, nebo taky se si všimli, že třeba i, i prostě blokujeme lidi, protože my tu nejsme od toho, aby jsme předávali svoji energii kterou si nějakým způsobem se snažíme strážit. A pokud někdo třeba k tomu řekne, že, že to je třeba nesvoboda, tak každý, kdo si vytvoří svůj vlastní projekt skrze vlastní energii, skrze vlastní úsilí, jako to třeba udělala Ava, tak má plné stoprocentní právo rozhodovat si o tom, koho do toho svého projektu pustí. Protože příznaky transformace je společný projekt mezi lidmi a námi a pokud do toho projektu stoupí škůdce, nějaký upír, nějaký člověk, který chce na sebe stahovat pozornost nebo krást energii nebo si řešit nějaký komplexy, tak do toho projektu nepatří a Ava má plné právo toho člověka zablokovat nebo se ho zbavit. A to už by bylo zase na téma demokracie a tyhle ty věci. Ale pokud opravdu někdo není soudný v tomhle a nechápe, co provádí a, a jedná na základě po nějakých podvědomých traumat, který ho dostávají úplně do vrtule, kdy je emočně a psychicky nepříčetný a vůbec si neuvědomuje, co vlastně dělá, tak takový člověk nemá u nás půdu pro to, aby... U nás kvetl na půdě, která je z energie jiných lidí rozhodněné. Takže každý má svoji vlastní zodpovědnost a s tím se váže ta svoboda. Svoboda a zodpovědnost. Nemůžeme se ohánět svobodou bez vlastní zodpovědnosti. A to je to, k čemu nás nutí ten dnešní demokratický systém. Protože se mluví o svobodě, ale už se nemluví o zodpovědnosti. Takže když třeba někdo když třeba někdo něco provede, tak vlastně je to ta svoboda. Protože on může si to udělat. Ale to, že za to nepřevezme zodpovědnost, už je něco úplně jiného. Takže dnešní zamyšlení na téma energie si myslím, že se docela dobře rozjela a myslím si, že v tom nejlepším je třeba přestat, protože už začínám být mírně unavený a musíme ještě tedy, jak jsem říkal, kategorizovat svůj kumbálek, čili nabít se zase uh, energií sám. Sám za sebe. Takže děkuji za to, že jste poslouchali dnešní podcast a přeji vám tedy krásné ráno, krásné poledne, krásné odpoledne, krásný večer a krásnou noc.